Rozměr je sociálně kultivační, kultivovat nějaké prostředí. Bych poprosil projekt, který se bude zabývat literaturou. Jste tady, Alitko, budeme za námi. Pojďte. Jmenuje se to s Alitkou, protiště současné literatury rozhodně nezapnul. Je to tak? Možná než kolegyně se to ještě nachystají, tak se vrátím ještě jednou maličko k té zelené. Ondro, pochopil jsem to dobře, že ten workshop, který budete mít v knihovně Jiřího Mahéna, je volně dostupný pro kohokoliv, koho by to zajímalo? Já jenom bych doplnila, že pokud si na Facebooku zadáte zelené úřadování, což je vlastně i téma té naší přednášky nebo toho workshopu, najdete tam veškeré informace plus na stránkách knihovny Jiřího Mahéna v akci. Z datem 28.11. Slyšeli jste na stránce knihy Jiřího Mahéna. Co vám za to nemůžeme slíbit, nemůže vám za to slíbit kredity ani peníze, nic, ale vůbec nejde, dostanete to mě zajímavé jako informace a zkušenosti. Předávám vám kritážu. Dobrý den, já jsem Lucie Pečová a my jsme Erika, Lucie a přišli jsme Název našeho příspěvku se jmenuje, že z kreditu budíští současné literatury rozhodně nezabloudíte, nebo se neztratíte. Chtěla bych se zeptat, jestli znáte moderního autora. Určitě ano, určitě znáte nějaké ty nejznámější masové, třeba román pro ženy, to je kniha velmi známá, filmovaná. My jsme právě chtěli propagovat autory, kteří jsou kvalitní, ale nejsou známí. Nikdo jo, nesfilmovali jejich knihu a spousta lidí neví, že se o nich dozvědět nebo kde je nají. Takže je tady náš e-learningový kurz, který je na současnou českou literaturu, na knihy vydané po roce 1989 do současnosti. A tento e-learningový kurz nebude sám, naše vzdělávání bude podpořen workshopem, seminářem a určitě i scény s tím školením. Takže pro mě tento kurz určen je primárně určen knihovníkům a informačním pracovníkům městských knihoven. Když jsme byli na Atlasu v Křižanově, tak jsme se setkali s názorem, že knihovník přece nemusí znát literaturu. Ten by měl být schopen daný dokument vyhledat. To možná platí ve vědeckých knihovnách, ale rozhodně ne v městských, kde vám chodí spektrum lidí prostě různého věku, různého vzdělání. A oni vlastně o vás nečekají, jako že vyběhnete a ten dokument jim donesete, ale spíš očekávají, že si s váma o tom budou moct promluvit, že vy jim doporučíte, že budete schopen jim poradit, co se vlastně teď vydalo a co stojí za to si přečíst. Jinak my si teda myslíme, že na trhu chybí tady toto vzdělávání pro knihovníky v této oblasti současné české literatury. Ani knižně to nemáte nikde nějak uceleně podané. Knihovníkům to přinese zlepšení orientace v současné české literatuře. Tím, že získají přehled, tak se vlastně zvýší sebevědomí, budou schopni doporučovat knihy svým čtenářům, budou schopni o tom diskutovat. A také si myslíme, že česká tvorba často je neprávem opomíněná. Když se podíváte na náš knižní trh, který je zahlcený americkými bestsellery a Deeprem a Petersnám a spolu i další, tak prostě myslíme si, že to má smysl. Na konci kursu od nás vlastně dostanou certifikát o absolvování. Takže dobrý den. Já bych vám ráda jenom řekla něco o tom, jak ten kurz bude vypadat. Náš kurz se bude skládat z 10 výukových modulů, které budou řazeny dle žánru. Každý modul bude obsahovat jakési uvedení do toho žánru, bude obsahovat medailonky vybraných autorů, jejich životopis, různé zajímavosti. A tam chceme mít fotografie, tištěné i audio rozhovory a recenze, ukázky z díla a podobně. A jak už kolegyně říká,
říkala na začátku, tak budeme mít taky workshop, seminář na besedu se spisovatelem a scénické čtení, listování, což bude takové zpěstření k tomu kurzu, dál jenom suchopární a jen se člověk jenom neučil, aby tomu bylo i něco jiný. Dál teda, co chceme, aby jim to přineslo, tak chceme, aby měli nějaký dobrý pocit toho, že nabídou nové znalosti, které využijí někdo v vám nebudně svém zaměstnání a také máme pro ně připravenou za pro toho nejrychlejšího a nejpevnějšího účastníka našeho kurzu máme připravenou odměnu, kterou bude vždy kniha současného českého autora daného žánru. A dál teda ještě věříme, že jim to pomůže při poskytování lepších služeb čtenářů. V závěru vám něco, co si od toho slibujeme, co si představujeme, jak ten kurz bude vypadat. Věříme, že bude úspěšný kurz, že bude mít stovky spokojených absolventů knihovníků a vzdělanější knihovníků a také, že se budou více určovat knihy současných českých autorů knihovna. Než vám poděkuji za pozornost a to, že jste si nás vyslechli, tak vás chceme ještě jako tým Erika pozvat na náš workshop, který se uskuteční tento pátek 18. listopadu v seminární učebně v 1 hodinu. Srdečně nás tady tímto zveme a pokud nás chcete kontaktovat, tak můžete na e-mail erika@seznam.cz, takže děkuji vám srdečně za pozornost.